Čau přátelé, vítejte u dalšího videa. Vítám všechny těžaře a milovníky kryptoměn. A dneska se podíváme tak nějak v základu, jak nastavit Hive OS, jak to nainstalovat, jak to rozjet. Takže vítejte a jdeme na to. Otevřete si Chrome, dáte tam Hive adresu, vpravo modrá ikonka stáhnout, stáhnete si všechny soubory, tohle ten první HD RAW copy je na vytvoření toho image a Hive zip je ten samotný operační systém. Oboje dvě si stáhnete na hard disk, Hive si rozbalíte, třeba takhle na plochu. Má to přes 2 GB, takže to bude chvilku trvat. Celkově to má nějakých 7 GB. Pak si vezmete flešku, nejlíp USB 3, ale funguje to i s USB 2. Otevřete si ten RAW copy, dáte file, otevřete ten Hive soubor, to ISO, dáte continue, potom kliknete na USB, to je vlastně ten cílový disk, dáte continue, start a yes. Chvilku to zase bude trvat, než se to tam skopíruje. To celkově nějakých 8 GB a až to napíšete as complete, tak je to OK a flashku vyndáte. Strčíte ji do počítače, kde chcete těžit. Připojíte lanku. Připojíte monitor, který je potřeba jenom na první spuštění. Zapnete počítač. Tak, chvilku to bude načítat, podle toho, jakou tam máte flešku. Já si myslím, že to pohybuje kolem pár vteřin. Podle toho, jak rychlou tu flešku máte. Tak, a takhle se vám to zastaví na RIG ID. Pak si vlezete na Hive OS stránky, zaregistrujete se, vytvoříte si vlastně svůj první účet. Zalogujete se a vytvoříte si svůj vlastní první RIG. Kliknete na to plusko, to je přidat RIG, kde si ho nějak pojmenujete, máte nějaký název, nějaký popis, automaticky vám to dole vytvoří heslo a dáte přidat. Tak, vytvoříte si peněženku, kde si dáte všechny parametry peněženky, jak vidíte na videu, a dáte vytvořit. Pak si v těch rigách kliknete na jméno toho rigu a přiřadíte k tomu rigu tu vlastní peněženku. Dáte uložit a OK. Tak, tadyhle vlevo máte ID, to je vlastně číslo toho rigu, a tadyhle máte password, což je heslo. To zadáte do toho počítače, kde těžíte. Tím se tam vlastně zalogujete a přihlásíte ten rig k tomu webu. Jo, tím je to hotový, tím je to vlastně spojený a propojený. Když napíšete miner, tak se vám ukáže výpis, jak to těží. Na webu si dáte reload, tím se to přečte, dáte si monitor a už byste měli vidět, jak vám ty grafiky těží. Když kliknete na jméno toho rigu, tak tady máte zprávce toho rigu, můžete ty karty přetaktovávat, třeba tohle je příklad NVIDIA, kde se dá přetaktovat o 600 MHz. Tady vlevo vidíte, že se to jakoby provedlo. To samé se dá provádět i s tou AMD kartou. Máte tam každý tlačítko zvlášť. Akorát, že u AMD se píše přímo frekvence, na kterou to chcete taktovat, u NVIDIA se dává plus, co chcete přetaktovat. Tak, tady vidíte, že se vám to provedlo. Tak, na monitoru vidíte statistiky všeho, jak to těží. Je možné se připojit shellem, to znamená, takhle si to tady naklikáte a máte přímo přes webový prohlížeč přístup do toho Linuxu. To znamená, že po síti se na tom, že to normálně připojit z jiného počítače, anebo přes VNC, což je vlastně stejný jako TeamViewer, zobrazuje to úplně kompletně tu obrazovku, jako kdybyste se na to dívali na lokálu. Když se nainstalujete VNC Viewer, zadáte tam tu IP adresu s tím portem a normálně se na to připojíte. Kde si můžete všechno nastavovat, stejně jako kdybyste na tom byli připojeni.
Tak, to video bylo převzané z Hiveu. Je to tak ve zkratce, jak to funguje. Chtěl jsem natočit takový rychlý video, abyste to dokázali nastavit. Myslím si, že to není nic extrémně těžkého. Kdyby opravdu chtěl někdo úplně nějak ultra podrobnej, tak mi napište, ale myslím si, že to takhle ve zkratce stačí. Díky moc, že jste se dívali a u dalšího videa. Čau.